Si la zvyku. Neachujte, už to spavnou. Na chviličku to začne brzy. Je víc? Takže jestli, bude, jestli chcete afkovat, tak se hoďte, pokud možno do... Nebo jestli chcete, jestli musíte afkovat, tak se hoďte do spektu. Ať se musí... Dělat tak, už je, už je live, jo? Jo, už je live. Ká za mnou jdeme. Čo je hefe? Have fun. Have fun. Okay. Ne, to je haf. Ne, to je hův. Hurt yourselves. Get like a feeder. Ne, feed, ty feeder, ty vole. No, nebo he feed, no. Nebo všechno najednou. Ne, on si točí. Vláci, hrajte, budou střílet nejspíš, protože to jsou kempeři. Mhm. Uspěj mi Reichround, baby, Reichround. Dobré, čekaj, nefoukaj. Čuměj na nás, ale možná... No, už střílej, to je pravda. Zachytal. Tak a teď to slumíme, protože na tom přesnali. Wow. Já to ještě se asi vystřelej, než mi jde. Říkal jsem slumíme. Tak to jsou automatické. Zástup za mě vlevo. Zatočit vpravo teď. Ke mně po mojí pravý vyrovnávat. Vyrovnat po mojí pravý teď namířit a palte. Palte, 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 palte. Už milý. Už ne, už ne, už ne, už ne. Tlačte pravou, tlačte pravou. To byl dobrý kopat, no. Jo, potrestal go. Zab ho, konečně. Záda, Peťo. Píča. No. Sorry, Orzen. Taky pamat. No. No probléme. Pěkně. To bude easy, Yoshi. Balan. Yeah. Pojď za mnou, jdem, ať to drpnou. Až tak na půl, když to bude třeba dlouho. Didi, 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 didi. Já vám tam někdo nový přišel, jako. A mu nenapíše, amen. Vypadá, že si to hlídá někdo takhle. To prostě líbe. Podrek, podrek ruc, ty vole. To je jíte krátko. Aha. Konečně už se mi myš nesekla za monitorem. Ne, a ne, když nechceme vyhodit hráče, ale potřebujeme degrad, vole. Potřebujeme ho nějak potrestat. Ano. Jako oni jdou přijdu na nás, jako nějak to nestačí. Bych se možná vystřelil jednou. Už to vypadá, že se dorovnávají. Budu rád, když si vystřelím. Zastavit stát, vlevo v bok, namířit. První tři pálej a za sírem. Dobře, pojďte. Zatočit vpravo, teď vyrovnávat po pravý, pokračujte, pokračujte, po pravý vyrovnat teď, palte, jsou v blobu, mají tam krásný blob. Nesíle za blob. Máte, kolik vás má nabito? Na sekundu jeden. Už to klidně rovnej. Jo, tak za mnou zastavit ta vpravo bok, palte, ti co mají. Neměl jsem nabito, ještě. No, jeden, dva. Tak chtěl jsem se dostáhnout. Roztáhnout, to znamená dostat hoši. Po mojí pravý vyrovnat a nabíte si. Čelom zatočovat. Auva. Ty jsi mě zachránil za lubu. Vydržíme. Nemaj zač. Tuším tě taky za lubím. Ahoj. Zahráme na to. Ten tuším to k Daverou. Ne, ne, za mnou. No, jdeme. Daverou ten puštu tol kurva. Každý to říkám. Mute. Ty vole, to není normální. Ne, já to řeknu vás zase. Možná ani má. Reverse. A ber to k němu už to řádě a půjdeme pak na milí. Zatočit doprava. Mám nabito. Po pravý vyrovnat teď, namířit palter. A milí. Milí a charge. What the fuck? Na ty pravý to nedáváme. Na ty levý taky to není žádná sláva. Ty vole. Ago! Jak se ti to povedlo? Nevadí. Zrádče! Za mnou jdeme. Ty
Hej, on mě bodne dozad. Už to začalo? Je, to je třetí kolo. Je, ty vole, já pořád stojím. To je tak síla zvyku prostě. Je to aspoň jedna ku dvěma pro... Jedna, jo takhle, výborně. Jejich podrekryt jsem zas... Tak tohle kolo máte reverse na Naomi, jo, když je tak na konci, jo, tak abyste to věděli. Já se budu probojovat dopředu postavit. No, vždycky, vole, vždycky se člověk otáčí na to, kde na konci. Zastavit stát vpravo, bok namířit pal. Jeden výstřel všichni. Namířit směrem k ním. Jdeme za mnou. Píča, oni mě trefili, hajzli. Ale to nebyly v pláně. Zatočit vpravo teď. Zpátky zástup. Zatočit vpravo, po mojí pravý vyrovnávat. Vyrovnat po mojí pravý, namířit a palte. Prostřílet. Tak pojďme. Takže tu pravou, prorvěte. Auva. A ty levý buďte opatrný. Pomůžu ti, Gargi. To ne, ne. Sobek. Je poslední. Pěkně oši. Kondenzované mléko. Já se nesekl. Já ho zabil poukem. Hej, tak prostě furt logiju zpátky, pane bože. Mě teď zavít, přiznej se. Jsou to Poláci, co chceš? Já se čekám, bubiči. Merci. No mi kurva, je čtvrtý kolo, už ty jsi se mohl zvyknout, to přijde dřív toast než. Pod rekrut, ne. Teda, už po druhé. Rozana, hybni prdeli, máš tam mezeru. Popraví roztahovat. Vyrovnat, namířit pal. Jeden výstřel všichni. Zas do země. Talu byla dorovnej se technika, úplně do line, než vystřelí. Máme za Xoka. Za mnou jdeme hned. Ne, pěkně. Zastavit, nabít a zastavit, nabít. Tak to nebylo moc. Nebylo vůbec, Wurf. Můžem střílet? Ne. Ponabíjajte si však. Připravit na pochod, za mnou jdeme. Měli byste nic nabito. Jo. Taky nahitovám. Když máte nabito, slíte bokem taky. Pokud vážně nemíříte, protože pak je menší šance, že na vás, že vás trefí. Tak. Za mnou vyrovnat, namířit. A do těch, co se řadí, pal. Hezký. A Meria Charge. Zigzag a Charge. Nebo tak Rickon Stark. Dobrý. Nebo to už fit? No jako já si myslím, že... Jak to, že ne? Hele. Jako z metru můžu střílet, to možná teda jako aj my. Ne, ono jde o to, jestli náhodou už nebyli v milíčku, víš? Nebyly. Byly. Jo. No, stihl jsem to, nechci. Tak nám je můžeš být na konci. Jo. Ak bude 5-5, tak si bude pokračovat, alebo? Dobre, že chceš jít předem. Miloš. Jak je konec? No, je 10 kol jenom. Když je 5-5, tak je remíza. Ne, my máme plus 1. Ale my chceme 8-2 vyhrát. Proč to? To bys... Byl poslední 3. Čo, dry? Popraví roztahovat. Popraví vyrovnat, namířit pal, jeden výstřel. Piče, já nemám uzavřený zaměřovač. Zak. Moc nezak takový. Je to zak. Ještě jeden, můžete střílet ještě. Ale honem, kde? Tady. Ještě já se dívám, jak
musím upravit svůj ksicht, abych vypadal jak předtím, víš. Tak, už nestřílet. Nosánek nahoru, pusinku. Upravit na pochod. Vyrovnat. Za mnou jdeme hned. Ne, tak je přece jenom nabít. Zastavit stát nabít. A namířit, kdo má. Za mnou jdeme. Kdo to říkal? Zastavit stát nabít. Namířit. Kdo má, tak do těch na konci pal. Volná palba. Teď do těch dopředu důstojníka. Budu mít dřív. Nice. Hezky. Máte volno. Pěkně. Pěkně třeba. Teď už do těch na konci zase. Mohlo by to. Biggie do headshot, Biggie dostal headshot. Máš tam jako. Biggie umřel na stranu. Tak jo. Tak máte volno, pravte kam chcete. To je náboj. Až vždycky jaký snadný cíl. Mám nabito na omek. Okej. Okay. Čero, co je drtíme? Ty rozstřílíte, myslím. Ty vole, mi je rozmrdáme. Jo. Bacha, nabyste nestřílili toho oficíra, jo? To ano. To. No, toho až poslední. Kulaci jsou kurvy. Tačím úplně na druhou stranu. Nabít nestřílet. A za mnou připravit na pochod. Za mnou, kdo má nabito. Oficír střílí. Dobrý, netrefil se. Já tam mám takovou blíd mrtvoli, že nevím, kdo že je, kdo ne. Točit vpravo teď po mojí pravý. Vyrovnávat. Vyrovnat po mojí pravý. Teď namířit. Pal. Jak se kvítali, jako a charge. Pěkně lidi, pěkně lidi. Jsme kompletně vystříleni. To byla moje mušketa. Jsme nedali jedinej milý kill. Když je poslední, tak se na oficíra střílet může. Já jsme nedali jedinej milý kill. Prvý. Brity a první. Okay. To je pravda. Dostaním si druhou. My jsme nedali jediný milý kill. Půjste milý kill. Požil si důstojní si vzít ty mariňáky, vypadají víc jako první jednotka. Ne, ty jsou zakázaný, mám to mnoho co admin, nevím. Jo, oni mají větší damage. Asi, fakt, co ani nevím. Když je poušť. No měli by mít, říkali to. My se vylodili v poušti. Fucking Marines. Mají výhodu, že jo. Marines. To je Mehrín. Mohu žádce na to. Poprvé jsme byli v poušti. Mehrens. Bez Mehrín. Mehrens. Bez Mehrín. Mehrin. Okay. Space Marine. Space Marine. Blader. Space Marine. Bros. Pane, tak jdeme za mnou. Já jo. Ty zvaláš. Tolk. Ještě jednou jdeme. Tohle někdo dělá rovnou mut. Já už jsem dal jeden. Děkuji. Já uvidím Damero. Easy. Migu na space. Nalivám si pití. Stopper, ale říkal se na to deftu. Pomej levý vyrovnat, namířit. Jeden výstřel. Zkus to štěstí. Biggie. Rgy? Ano. Fajn, připravit na pochod. Máme smy před to, před pušku. Tak, připravit. A za mnou, kdo má nabito, jdeme. Měla by mít všichni snad. Protože jo. Tohle je friendly nebo nebylo? Turnaj, jo. EIC, European Infantry Cup, NVL, to je ještě víc hardcore. No i když tam, ne, tam je to vlastně taky rozdělený kdolik. Zastavit stát, namířit, jdeme. Roztahovat po pravý. Bacha, tam bude po pravý, vyrovnat, namířit a palte, pro těch, co dobíhají. Hezký, palte. Fajn, do těch dopředu palte teď. Vyrovnáváme Kagovi, jo? Jo, Kagovi. Vždycky po přebití. Hej, Bago. Navadí, přebr si to. Dám je to tohle. Volná palba. Doufám, že Naomi žije. Jo, střílejte, střílejte. Jak to, že to nebylo A, to jsi byl zelený? On byl zelený. Nebylo. Mě, ale pořád střílejte zatím. Ty vole. Ty vole. Dorovnávejte to. Hned vždycky jak přebijete. Vždycky nabít. Ne. No, nabít a do už je ustřílíme, tak... Ale jinak ne. Ale mě si nevidím. No to nevím. Co? Je jich pět, tak palte hlavně ne na oficíra, jo? No. Dobrý. Dobře. A ono, no to oni nemají moc dobrý. Podle mě byla večer, že neměli být tady. To je věc dorovnaný, ne? No, by měli jako dorovnat.
Miloše. No, dám to efektu. Počkat, charge. A dorovnávejte to, jasný? Hnedka jak se... Cože, on jako nám... Nestřílejte, prostě nabijete a dorovnáte. A tam nebyla žádná mezera. Tam byly, ale oni to měli dvojnásobný. Tam měli mezeru na 4 lidi a my jsme stáli u sebe všichni. To je jedno, vyhráli jsme to. Vždycky to dělejte tak, že vystřelíte, nabít, dorovnat mezeru. My jsme tam týlný měli mezeru na jednoho člověka. Oni tam byli ve třech i s oficírem, ty dva stáli půl kilometru od sebe, ale řekl 59 fix gaps, jako jo. Jako jo, já jsem tam měl mezeru teda jako na půl. To frajtík neřeším. Takovou tu jak... Ale on to tam napsal jenom kvůli ním, aby si furt nestěžovali, tam jenom prostě napsal, byli spokojený. Arzen je tu první event a hned máme dajový odstřelbu. Teď my jsme tam, on prostě to nějak nemyslel. On dal 4 krivy, a jo. Hezký, tak si Arzen takový pár... Počkej tady pár eventu Arzen. Myslím, že jsi medailu ze strom. Jsi jako jediný v našem regimentu, kdo to má a to jsi tu poprvý tam nevím jak. Za 4 kg, to je medaila? Za 4 na střelbu, no, v jednom kole. Všich byl 6 za střelbu, vole. Ne, 4. Navedí, teď už ticho. Zastavit stát, namířit. Za mnou jdeme. Za mnou vyrovnat, namířit. Čelem za sírem. Pojďte. Pojďte. Nejdřív tak to zkusit. Takhle. To bych byl za mnou vyrovnat nech pravou bok pal. Domilí. Pal, ještě, ještě můžete, ještě můžete. Tak domilí a tam levou, a před levou. Levá pušuje. Sýre, nechoďte do zadu, pušujte. Lol, sorry. Tak mně se to buglo, ale on mě mohl zabít. Ježiš, promiň. Vole, horní blok, ne boční. Promiň ti krem. On se vyspěl, vole, já jsem ho netrefil. No pozor, on... Dáte, vole, proč jste se nechali tak pitomně zabít? Dobrý, máme to. Víte, jak já jsem šťastný člověk, že mi to padlo zrovna v tu chvilku, kdy jsem umřel. Stihnul se napojit. Hned na konec kola. Arzen, jdeme. Chlapi, přiznejte, jako mu chybí Kafka, Lighty a spolu. Tobě. Lighty chybí asi nikdo. Já mám rád Kafku, takže... Kafka včera byla ale úplně epická. Já mám být fan Bulky. Rohan. Potom zalubil, až budeš mi to video, tak pošle a ho hodím rovnou na tu fóru. Určitě. Napíšeš tam... Dostal ku jiného členu, ne? 2 y totally wrecked hit by Freddy. Doufám, jste vykoupaný. XXX Young Regiment got fucked by... Co by rovnat na mířit? Za mnou jdeme. Jsme trochu moc vystrčený, řeknu. Tak jo, mohli bychom to jít na Pornhub. Hej, Agua, má to být, mohu to prostříhat, nebo jo, to nechat celé plynulé? Vyrovnat, vlevo bok namířit, potom to vyřešíme. Okej. Okay. Za mnou jdeme. Strašně bylo vyrovněné. Zadek byl 4. Za sírem. Nebo, teda reform. Malte. Dotěkej, pan, že někdo bíjají. Mám nabit to na mě. What the fuck? Materiál. A palba. A mezery doleva. Po nabití do rovny jde mezery. Milý. A probějte leva. Leva pušuje. Ten je hodně roztažený. Napravo je sám, Zada. Ustupuj. Ten, co je napravo sám, ustupuje. Teď ustupuju. Jo, to seš ty. Tak dobrý. Zpátky, ber se, zpátky. To snaž nějak uhrát. Spíča. Keren. No. Co to udělal ten Zada, Agovi, Zada. Dobrý. Zada, Agovi, dobrý. Jde pomoct Agovi, dobrý. Naomi, jdeš pomoct Naomi mu. Merci. Nice. Teď je Gofanovi. Jdeš za Gofanem. Jdeš ten kokot, tenhle kokot. Občas. Ty vole. Jsem dobrý. 9-2 Naomi, ty vole. Ale kdyby si dal na to měli, strašně čurák. Jak klesej strašně FPSka, kurva. 6 minimálně na míli máš. To je z toho jak blokuje. Máme to? No, ty jsi měl dát tenhle předtím. Nedávej spodní a horní. Hm.
Hej, tak synchronizujte ty své útoky trošku, no. Ty vole, mám se tě bohný. Pěkně, výborně. No, tak to je strašný kokot, já jsem držel spodní blok. Když si odmyslíš jeden kill, tak mám pořád medaily. A on prostě podnul do strany a nějak už zběhnul tomu bloku. No, ty máš medaily teď, ne? Jestli máš v jednom kole. Jeden kill už jsem měl, jeden kill jsem měl. No, a bylo to všechno v melíčku, nebo jenom ve stream, nebo je něco ve střelbě? Počkej, já se, no, myslím, že jo. Jestli to jenom v melíčku 8. No, mi to vydrtil docela, no. Já bych mu ji dal i záslužně. Já bych mu ji dal, no, já bych mu ji dal. Já vím o 6 v milí, pak už nevím. Apollo Jesus. 6 na milí? 6 jsem viděl, že si zabil, jenže ještě jsem žil, takže nevím. 6 potom, co jsem umřel, jsem viděl. Kolik jich bylo předtím, nevím. Tak Elko. Nevadí. Zastavit. Namířit. Za mnou jdeme. My jsme měli dobrý, aspoň ty první tři. Když tak buď vzadu, Sire. Zastavit, namířit, první tři pálej. Veli, všichni pálej, všichni. Veli. Veli, Veli, levá stavuje. Oni ficovali, nice. Je to dobrý. Je taky. Jo, akorát, že oni nebyli ani to jsem mnohem blokoval. Běžte pomoc tomu středu. Nice. Sire zada, Sire zada. Na ty vole, špa. To neviděl, jaký mám tak. Sorry, nešiel jsem. Tak už jdeme, už jdeme. Jsme za tebou. Nice, pěkný rek. Hej. U nás prý byl taky fit, ale tak nevadí. Tak jdeme. No tak. No, nevadí. Ale bylo i z jejich stran. Jako ono. Arzenem, tak co čekáš, když si řekl Palte? No, Palte prvníci, milí, Palte všichni, milí, já jsem se tam všichni. Já jsem chtěl zahrnout, že oni jdou milí, ne že my máme jít milí. A my si máme vybrat, jo, jako. No, jako někdo si jde předu, jenu Palte všichni, tak jako. Máme jednoho člověka na spawnu. Arzenem. No a co? Stane se. Tohle se poslední, čo? Zastavit stát, za mnou, vyrovnat, namířit. Tak ho možná myslel, že budeme střílet ty bajonety. Je po ně hodíme. Kokot. Má být nestřílet. A je pohoda. Byl poslední, co? Ten je poslední. Jak můžu? Za mnou, kdo má nabito, jdeme. Teď, abych vám řekl pravdu, tak tady tohle bylo docela krátké kolo. Teda, krátké kolo. Zápas. Krátký život. 26 minut. No. Abych se schoval jako pět, tak ho střílel. Jako jich opět víc, no. Zastavit, stát, flufbok namířit, volná palba. Zastřelit. Tak to tak zastřel, tady nebo to. Nice. A go tu, tak už to padá? Ne, letí rovně přímo. Někdo hezky v rovině. Okay. Dopadne někam do toho zaměřovače. Když namíříš, tak prostě někam do toho. Nestřílet! Pardon. Namířit směrem k ním. Třeba pod kopce, jo. Čelem zad, ne, čelem zad. Fajn, jdeme, po mojí pravý roztahovat, roztáhnout. Mám nabito. Six zabijte. Ne. Jedničko. Ne. Běžil jsem rovně jako rýbo. Díkejte. On podle mě nedá rozsit. Grey máš? Vyrovnej tom, to vyrovnej. Vyrovnat po mojí pravý teď. Vyrovnat. Čelem zad. A volná palba. A nám je ven si to prostě. Ani ten slejny, jo, slejny, tak nabíjet. Tak. Já nevidím, kurva, tam mám cash. Jsou brzníka. Běžte vlevo bok a za mnou jdeme. Běžte, vlevo bok. Pojďte, ale pojďte, aha. Kurva, pojďte. Reset mi to. Zpravo teď. A go ze pětí, máš víc to resetnout. Připravit na vyrovnání, vyrovnat tady, zamířit, pal. Jedna už je tady jenom 15. Migu. My jsme pozabíjeli. No, pořád 15 může být, ale těch pár půjde do těch, to za mnou jdeme. Naštvané Polaky. No prdele, Orzene. On furt a fuku. Jo. Tak stejně jich musí být 15, i kdyby nás bylo 14, tak jich musí být 15. 16 jich může být. Ale jich je, vole, 19. Jo, takhle, a jo, vlastně. Protože 19.
Ne, hlavně, že to neříkám na úplně každém. Můžeš tam napsat jako read the rules nebo něco takového. A to, že na naši střelatelá ta linia nikoho nezabili a my jsme tři trefili, to... Nice. To se mu nelíbí na našich, ty vole, mezerách, ale... Jinak bychom vyhráli. Já spíš nechápu, co se jim nelíbí na tom resetu, když to byl naprosto legit reset. Po OAčku. A Gofan běžel vedle linie, dostal headu. Nemáme možnost reset, já nevím, co je to problém. Stát teď v pravpoku, palte. Já nevím, skurvený strom, vole. Ahoj. Nabídne střílet. Volná palba. Vystřelíte, nabijete, vyrovnáte. Vystřelíte, nabijete, vyrovnáte. My nesmíme mít mezery, ženy nemáme ty vole, ty tady pomalu. Oni mají mezery jako mám na beta. Jako fisírovi. Dorovnej. Jak to je to zlepší. Ona vidí. A teďka ke mně. Jediný co důležitý, co vyšší. Kam běžíte kurva? Oficírovi to dorovnávejte. Vždycky doleva to dorovnávejte. Výborně je, vás, ty vole, je přesně. Já se ještě nechám Naomi do prvé. Ještě jeden kill a mám střelbu. Sedí někam Naomi. Ještě dva. Chci vám někde říct, jo. Naaa. Fuck. Hej, ta mezera, hej, dorovnej to. Dorovnej to. Nepiš do toho old chatu. Vlady dorovnat a pak střílet. Právě, hezky. Jak to radši dobře říkat ten. Nechte mi jednoho, kurva. Máš těch ještě 7. Oh fuck. Hej, juro. A ten, máme nějakou dobrou střelbu dneska. No jenže já jsem ještě netrefil ani piču, vole. Stěžu na ty vole. Ignorujte. Ale si to říkáš sobě, sami sobě, protože ty idioti tam mají mezery. Rovnej to pak, jo. Vlady. Já mám je smutnej. Ještě šep je, tak si nemáš čeho bát. Lidi už jsou u sebe, že? Teď tam budou pod celkem hustou palbou. Jest to tam! Jo, gratuluju nám je. Kongrat. Ještě typej, to pojď dva. Prosím furtavku, jo. Hlavně, že jsme říkali, když afkujete, běžte, respektu. Běží. Úplně každý mi dva jedna. Sorry. Měl slabito? Mám nabito. Pojď do linie. Ne, já myslel Naomi. Ty vole. Len co mi poblil hlavně, pes. Hlavně nezaz. Víte co je dobrý? Ofici! Tak na koho mám střílet? Nestřílej. Nabít nestřílet. Ještě oba zastřílej. Orzene, padej do linie. Jak chci mít taky 4. Pojďte. Je tak těžký si stoupnout do té linie? Ne. Už vidím toho jednoho samotného. Točit vpravo, pomojí pravý, dorovnávat. Ještě můžu střílet v dvou? Jo. No jako neměli by dávat. No, asi tak. Teďka vás vystřílí tady jedna. Totočit vlevo zástup, žádný jakoby projedl přímo není. Zastavit stát namířit. Palte. Kam jdete kurva? Milý. Dostal to. Ten je můj. Tak a pach na tým kill. Můj. Tak já mám jenom kejku. Nesmíšnili jsme je. Gargi. Nasede co? Počkej, to jsou tři. To jsou dva, ne? Pierdole. Tady jsou to read the rules again, vole. Ne, teď on se sem jeden jejich. Tady gargi borec. Nevadí. Díky, že jste byli, tohle dopadlo pěkně, takže teď vlastně, jo, teď bychom měli zase výst minimálně z těch údajů, co jsou na stránkách, tak bychom měli být zatím první, co se týče skóre, jestli je to vážně podle, mělo by to být podle těch kol vyhraných, takže bychom měli výst zhruba o 4 kola, což je fajn, další event zkusím zase domluvit na neděli, ale uvidíme, na který den to dopadne,
Takže díky, že jste byli a můžete jít.